Extraligová sezona 2014-2015 je oficiálně minulostí. Hokejový klub HC ČSOB Pojišťovna Pardubice ji zakončil na tradičním gala večeru. Ten se stejně jako v minulých letech uskutečnil ve Východočeském divadle v Pardubicích. V rámci tohoto gala večera ocenil nejlepší hráče mládeže dle určení trenérů příslušných kategorií. Své ceny obdrželi i hokejisté pardubického A týmu. V úvodu setkání si vzal slovo generální manažer klubu Ondřej Šebek. Po stručném hodnocení uplynulé sezony poděkoval všem partnerům za podporu v ní a okomentoval novinky v klubu. Oficiálně také přivítal nové členy realizačního týmu a útočníka Tomáše Rolinka. Vedení Pardubic se rozloučilo s legendárním vedoucím mužstva A týmu panem Bohuslavem Šťastným. Jako výraz poděkování obdržel vzácné hodinky se svým osobním monogramem. Klubová ikona samozřejmě organizaci neopouští, bude v ní působit i nadále. Pardubický hokejový klub ocenil své mládežníky. Ceny jim předali současní hokejisté A týmu. Nejlepším hráčem ročníku 2004 byl vyhlášen Josef Kubíček. Adam Novotný získal cenu za ročník 2003, Ján Lašák byl nejlepším hráčem ročníku 2002. Filip Kofr zase kraloval v kategorii ročníku 2001. Mezi mladšími dorostenci byl nejlepším útočník Filip Zadina. Nejlepším starším dorostencem se stal obránce Ondřej Vála a v juniorské kategorii kraloval Jan Ščotka. Své ceny obdrželi i nejlepší hráči A týmu. Dvakrát si vyběhl na pódium odchovanec Petr Sýkora. Ten se stal nejlepším střelcem a pardubickým hokejistou sezony. Nejlepším obráncem uplynulého ročníku se stal Petr Čáslava, brankářem pak Robert Kristan, nejlepším nahrávačem Lukáš Radil a nejužitečnějším hráčem Tomáš Marcinko. Pardubice vyhlašují i svého nejslušnějšího hráče. Tím se v minulé sezóně stal útočník Radoslav Tibor. Hokejový klub HC ČSOB Pojišťovna Pardubice pomáhá potřebným. Charitativní projekt Mnoho srdcí jeden tým aktivně funguje už 4 roky a jeho cílem je podpořit děti, jejichž narození nebylo spojeno s radostí a které na startu do života nemají optimální podmínky. Pardubický hokejový klub podporuje děti v dětském centru ve Veské. Dále rozšířil spolupráci se školou Svítání. Již druhým rokem připravuje nadační běh ve prospěch dětského domova v Pardubicích. Letos měl tento běh na 300 účastníků a aktivně ho podpořili také hráči A týmu. S charitativními aktivitami v letošní sezóně pomáhají také manželky a partnerky hráčů A týmu. Na letošním hokejovém plese se představili pod názvem Dynamo Ladies Club. V taneční týmové sestavě vystoupili na zmíněném plese, pak také na plese školy Svítání a nedávno znovu při oslavách 100 let založení dětského domova v Pardubicích. Tomu také pomohli s prodejem kalendářů připravených ke zmíněným oslavám a přispěli mu tak nemalou částku. Symbolický šek v rámci gala večera obdržela ředitelka dětského domova Pardubice Zdeňka Hrubešová a to ve výši 42 850 korun.